Takže vítejte na posledním workshopu tohletoho Sangha víkendu. Welcome at the last workshop of the Sangha weekend. Rád bych tady přivítal a poděkoval za to, že nám tady budou povídat Jo Potter JDPSN. I'd like to welcome Jo Potter JDPSN and Sangha for talking here. Která jsem přijala z Vídně. She came from Vienna. Barryho, I just lost your name. And Barry Briggs. Barry Briggs. Barryho Briggse JDPSN, který k nám přijel ze Seattle. Who came from Seattle. A budou nám povídat o ženách v historii zenu. And they are going to talk about women in the history of Zen. Takže doufám, že si to řádně užijete. So I hope you'll enjoy it well. A ještě jednou moc krát děkuji, že jste za náma přijeli. And again, thank you for coming. It's very interesting for me to look at this room, and approximately half the people in this room are women. Je velmi zajímavé, když se rozhlédnu tady po té místnosti a vidět, že tak polovina lidí jsou ženy. That was also true in the United States in 1992. Stejně tak tomu bylo v roce 92 ve Spojených státech. We'd go to Providence Zen Center for a big Sangha weekend, and roughly half the people would be women. Jednou, když jsme měli Sangha víkend v Providence, tak polovina byly ženy. That's actually one of the characteristics of our teaching tradition. Což je jeden z charakteristických rysů našeho učení. So I was surprised in 1992 when this book was published. Tak jsem byl překvapen, když v roce 92 byla vydána tahle kniha. Many of you know this book, The Whole World is a Single Flower. It's a collection of 365 kongans. Si všichni znáte Celý svět jedna kniha, sbírka konganů naší školy. And in 1992, when I got my copy, I was flipping through it, and I noticed, without even intending to, I noticed that there were almost no stories about women. A když jsem to v roce 92 dostal tu knihu, tak jsem to tak stručně prolistoval, aniž bych měl nějaký záměr tam něco hledat, tak jsem postřehl, že tam nejsou vůbec žádné příběhy o ženách. So because I'm a fairly compulsive person, I went through and counted. A protože jsem takový puntičkář, tak jsem šel do toho do hloubky a spočítal jsem si to. And there are exactly 9 stories out of the 365 stories that at least mention a woman. Z těch 365 příběhů je tam pouze 9 příběhů, které nějakým způsobem zmiňují ženy. There are a few wonderful stories where a woman plays a very strong, important role. Některé z nich jsou úžasné příběhy, kde ženy mají velice silnou pozici. As the woman who is selling lunch and the Diamond Sutra master, Doksan, would like to get a little snack along the way. Jak třeba o té ženě, která prodávala u cesty oběd, Mr. Suter, Doksan k ní přišel a chtěl by si taky koupit jídlo. And he has a little difficult time with this woman. A má s ní trošku problémy. There's the woman who gives unusual directions to monks who are trying to get to Mount Taishan. Je tam ta žena, která dává mnichům podivnou instrukci, jak se dostat k hoře Vejšan. And of course, famously, there's the old woman who supports a monk for 10 years, and then when she realizes what kind of practice he's doing, she burns down the hermitage. A pak samozřejmě je tam ta slavná žena, která po 10 let podporuje mnicha, a když se dozví, jakou praxi on dělal, tak spálí to jeho poustevnu. All of those stories come from the Tang Dynasty period of ancient China. Všechny ty příběhy pocházejí z dynastie Tang v Číně. So I had this idea back in 1992, maybe I'll find all the available stories from the Tang Dynasty that involve women. Tak tenkrát v tom roce 92 jsem měl nápad sebrat co nejvíc příběhů z dynastie Tang, které jsou o ženách. Because I don't read Chinese, of course I was limited to stories that have been translated into English. Že neumím čínsky, tak jsem měl jenom k dispozici to, co bylo publikováno v angličtině. But since that time I've been tracking translations of the old Chinese records as they appear, and to date I have found about 50 stories from the Tang Dynasty that involve women. A od té doby jsem sledoval všechny
možné překlady, které byly vydány a pozbíral jsem za tu dobu asi 50 příběhů. And that, to be specific, they involve a woman in any shape at all, just some woman. A to jsou příběhy, ve kterých se ženy objevují v nejrůznějších rolích, prostě jakékoliv příběhy, kde vystupují ženy. It's striking because there are thousands of stories involving male Zen masters from that period. A je to zajímavé, protože z té doby je k dispozici tisíce příběhů o mužích. But only about 50 involving women. A asi jenom 50, ve kterých jsou ženy. So I started to then ask myself this question, why aren't there any women in the traditional records from the Tang Dynasty period? Tak jsem se přirozeně ptal sám sebe, proč tomu tak je, že jenom tak málo příběhů je o ženách. And the answer turns out to be very complicated. I just want to point at some of the complications today, not actually try to go into the detail. A ta odpověď je velice komplikovaná, že jenom dám stručnou odpověď, že nepůjdu do těch detailů. The complications actually begin with Shakyamuni Buddha. Ty komplikace vznikly už s Buddhou Shakyamunim. As you know, of course, he ordained a male monastic Sangha. Jak víte, tak on založil tu Sangu, která byla zejména pro muže. And his stepmother, Pajapati, you can see this on page 4 of the handout. A jeho matka, můžete vidět na straně 4, mother. His stepmother. A jeho nevlastní matka, na straně 4. She was the sister of Maya, Buddha's mother, who died shortly after his birth. Která byla sestra jeho matky Máji, která zemřela při porodu. So she raised the Buddha from the time he was a young baby. A tak ona vychovala Buddhu od té doby, co byl. And later married Buddha's father. And later married Buddha's father. A později si vzala jeho otce. About 5 years after the Buddha had ordained monks, she came to him and said to her son, "Ordain me too." Asi 5 let potom, co Buddha dal mnišské předpisy několika mnichům, tak ona přišla za ním a řekla, já se chci taky stát mnišem. And the Buddha refused. Ale Buddha to nedovolil. Not because he thought that women could not obtain enlightenment. He taught very clearly that women were capable of attaining enlightenment just like men. Nebylo to proto, že by si myslel, že ženy nemohou dosáhnout osvícení. Naopak bylo jasné, že říkal, že všichni muži, ženy můžou dosáhnout osvícení úplně stejně. But from the historical records it appears that he believed that ordaining women would cause problems not only for those women but also for the male Sangha. Ale z historických pramenů lze vyčíst, že měl obavy, že to bude, když budou ženy v Sanze jako mnišky, že to bude přinese spoustu problémů, jak pro ty ženy, tak pro muže. So Pahajati went and talked to Ananda. A tak ta jeho nevlastní matka Mahapajati šla s Anandou. And Ananda said basically, that's crazy. A Ananda řekl, no to je šílený. So Ananda went and convinced the Buddha that he should ordain a female Sangha as well. A tak Ananda přišel za Buddhou a přesvědčil ho, aby taky dal předpisy ženám. And the Buddha agreed, but only on one condition, that women ordaining had to adopt what are known as the 8 heavy precepts. Takže nakonec Buddha souhlasil, a jenom pod podmínkou, že ženy, když se chtějí stát mniškami, tak musí přijmout navíc 8 takzvaných těžkých předpisů. And you can see these on page 4, these additional precepts that women have to take, that of course men don't have to take. A můžete vidět na straně 4, to jsou 8 předpisů, které jsou pouze pro ženy. And if you look at these precepts, you will see that they describe how nuns have to relate to monks. Tam můžete vidět, ty předpisy jsou o tom, jak mnišky musí chovat vůči mnichům. The first precept is actually a very good example of this. A nun, no matter how senior she is or how attained she is, must bow to the newest monk. Hnedka první předpis můžete vidět, že každá mniška, bez ohledu na to, jak je stará, se musí klanět i tomu nejmladšímu mnichovi. And they go on like that. A tak to pokračuje dál. There are basically 2 different views about these 8 heavy precepts today. Dneska jsou na těchto 8 předpisů 2 různé pohledy. One view, which seems rather obvious when you first look at them, is that these rules came out of a sexist society.
První pohled zcela zřejmý je, že tyhle předpisy vyšly z velice sexistické společnosti. There is a different view, however. Ale je na to i jiný náhled. And there's actually evidence for this view in the Vinaya, A důkazy pro tento pohled jsou dokonce ve which are Vináji, the monastic rules. což jsou mnížská pravidla. The Buddha's female followers were viewed apparently by the larger society as prostitutes. A je to, že že za budových časů mnížky byly obecnou společností vnímány jako prostitutky. So the monks were referred to as shaved-headed people. Mniši byli vnímáni jako oholení lidé, But in the society of the time, the nuns were referred to as shaved-head prostitutes. ale na mníšky se pohlíželo jako na oholené prostitutky. Because of that view of these women, they were subject to attack and rape. A kvůli tomu mníšky často podléhaly útokům a znásilnění. And there are stories in the Vinaya and the other historical records of women doing forest practice like they do in Thailand today and like monks did in that time and being attacked, being assaulted. A jsou záznamy, že z tehdejší doby, kdy ženy dělaly praxi někde v lese, jako dneska běžné v Thajsku nebo v Barmě, takže byly terčem těchto útoků. So the alternative view is that these heavy rules were designed to bind the female Sangha to the male Sangha. A tak účel těchto 8 předpisů je, že ženská sanga byla svázaná dohromady s tou mnížskou sangou. So that the women would be protected by the men from the broader society. Tak, aby mnížky byly ochráněny mnichy od vnější společnosti. Of course, we can't know the truth one way or the other about this. Samozřejmě nemůžeme vědět, jaká je pravda. But it is clear that the Buddha was reluctant, and when he did ordain women, he imposed what today are, I think, probably rather difficult requirements on them. Ale co je zřejmé, že Buddhovi se nechtělo dát založit tu ženskou sangu a když to učinil, tak jim dal velice obtížné podmínky. The legacy of these 8 heavy precepts cannot be underestimated. A to, co těch 8 těžkých předpisů představuje, že to nemůžeme podceňovat. In the Theravadan tradition, nuns can ordain as novices, but until very recently could not ordain fully as bhikkhunis, fully ordained nuns. V Theravádové tradici ženy můžou stát mníškami novickami, ale až do nedávna nebylo možné, aby vzali plné bhikkhuní předpisy. In the Mahayana tradition, it's been different. In China and Korea and Japan, women could ordain fully ordained. V Mahayana tradici to bylo trošku jinak, jako v Japonsku, v Číně, že tam se ženy mohly vzít plné předpisy. But the effect of these rules is that women have always been viewed within Buddhism until very recently, and even today in Asia, women had been viewed as subservient to men. Ale vždycky všude v historii byly ženy vnímány jako podřadné mužům. Až do nedávna, i dneska v Asii to tak ještě platí. So when the Tang Dynasty records were created, for a variety of reasons, including these historical reasons dating from the Buddhist time, women were not included. Tak když vznikly ty zápisky, kroniky z historie Tang, tak z těch historických důvodů tam ženy nebyly zařazeny. If you turn to page 2, koukněte na stranu 2. There's a very brief and because it's so brief, somewhat misleading description of how the records were developed during the Tang Dynasty and early Song dynasties in China. Je velice stručný přehled, jak vznikly tyhle zápisky, kroniky z dynastie Tang. In the Tang Dynasty, initially Buddhists practicing in the Tang Dynasty began collecting records of eminent monks, well-known monks. Původně ty zápisy vznikly o významných mniších. And this is even before the development of the Zen tradition. So some of these biographies would include monks who were well known as meditators, practicing people.
A že to bylo ještě předtím, než vznikl zen, a že to jsou to nějaké zápisky, biografie mnichů, kteří se zabývali meditací. Then at the end of the 10th century, at the end of the Tang dynasty and the beginning of the Song dynasty, two different types of records were created. Records of a particular Zen master, the collected sayings of Unmun or Joju. Pak ke konci 10. století na přelomu dynastie Tang a Song vznikly další zápisy, což byly výroky, příběhy zenových mistrů, jako třeba zenový mistr Unmun. And then most importantly, a set of records known as the transmission of the lamp records. A potom zejména zápisy předání lampy. The transmission of the lamp records are actually where many of our stories that we use in teaching today and in our tradition come from. Z těch zápisů předání lampy vychází spousta příběhů, které používáme dnes. And these records served several functions at the end of the Tang and the beginning of the Song dynasties. A tyhle zápisy měly různou úlohu během dynastie Tang a Song. First, they were government documents. They were official documents. V první řadě to byly oficiální zápisy vládní. So they contained the government's view about who was legitimate and who was not legitimate as a Zen teacher. Tam bylo zapsáno, kdo z pohledu vlády byl legitimní zenový mistr v nich. Secondly, implicitly they described the criteria for being a Zen teacher. A dále popisovali kritéria, podle kterých se určoval zenový učitel. So a Zen teacher was a type of person who would pull people's noses. Zenový učitel byl například člověk, který tahal lidi za nos, nebo je fackoval. Or shout, ah! Nebo křičel. Like that. Or say really incomprehensible, crazy kinds of things. A nebo říkal něco naprosto and that was actually the definition of a Zen master, implicit, embedded into the lamp records. A to tenkrát byla definice zenového mistra. So if you're a kind of ordinary teacher like Anjay or Joe or me, you know, we'd never make it in those records because we don't meet the criteria. Craziness. Pokud tenkrát byli nějaký obyčejní učitelé, jako tady Andřej nebo já, tak se do těch zápisů vůbec nedostali, by nesplňovali ta kritéria. And even if Anjay and I could make it, no way would Joe make it. A i kdyby se Andřej a já dostali do těch zápisů, tak rozhodně by se tam nedostala Joe. Because she's female and there was no place for women in these records. Protože je žena a v těch zápisech není vůbec žádné místo pro ženy. What's interesting, of course, is that women were practicing very strongly during all this time. Ale pravdou je, že po celou tu dobu ženy praktikovaly velice silně. And the stories that I have found in my own research indicate just how strong they were. They were very strong women. A podle toho, co já jsem našel ve svém výzkumu, tak všechny ty příběhy ukazují, že ženy praktikovaly opravdu velice silně. But during the Tang Dynasty period, the so-called classical age of Zen, only one woman appeared in the formal records. Ale v dynastii Tang, což byl takový zlatý věk Zenu, pouze jedna žena se dostala do těch zápisů. As a Dharma heir. Jako dědička dharmy. That changed in the Sung Dynasty. To se ale změnilo v dynastii Song. It actually changed with a teacher in our lineage, Ta Hui. A změnilo se to v naší linii učení od mistra Ta Hui. Ta Hui had two Dharma heirs, female Dharma heirs. Zenový mistr Ta Hui měl předal dharmu dvěma ženám. Miao Tao and Miao Tsung. To jsou jejich jména. And we have some records of these women. But what's interesting also in the Sung period, about the time Ta Hui gave transmission to these women, is that the transmission of the lamp records no longer were a single record, they fractured into multiple records. A zajímavé, že když Ta Hui předal dharmu těma dvě ženám, tak ty zápisy, to předání lampy se oddělily a jsou dva různé větve těch zápisů. That meant that the government and important figures could no longer control the story of Zen. Což znamená, že ty oficiální vládní záznamy už nebyly schopné kontrolovat všechno, co se děje. And so even today, you know, governments like to control the story.
taky dneska se stává, že vláda se snaží kontrolovat, co se děje. And when governments lose control of the story, then more voices can appear. A když vláda ztratí kontrolu nad tím příběhem, tak se objeví více hlasů. So in the Song dynasty, there are many, many stories of women. Během té dynastie tam existuje spousta příběhů o ženách. So I want to go on now to actually look at some of the stories I've collected from the Tang dynasty. If you'll turn to page 5. Si koukněte na stranu 5, jdeme se na nějaké konkrétní příběhy. This first story is actually prior to the Tang dynasty. It's a story involving Bodhidharma. Tak ten první příběh je ještě před dynastií Tang, vystupuje v ní Bodhidharma. And his Dharma heirs. A jeho dharmoví nástupci. Depending on the source, Bodhidharma had one Dharma heir, two Dharma heirs, or four Dharma heirs. Podle různých zdrojů Bodhidharma měl buď jednoho nástupce, nebo dva, nebo čtyři. The source that says he had four Dharma heirs, included a nun named Songchi. Podle tohle z toho zdroje měl 4 nástupce, včetně jedné mníšky. And there's a story, I won't go through the story carefully here, but there's a story here where he does some kind of examination or testing, like a Kongan interview with his 4 Dharma heirs, including this nun Songchi. Tenhle příběh o tom, jak Bodhidharma testoval jakýmsi soubojem dharmy, testoval ty své 4 nástupce, včetně té mníšky. And he says to the nun Songchi, he says, "You have attained my flesh." A té mníšce říkal, ty jsi dosáhla mého masa. And Dogen makes an interesting comment on this down at the bottom. Dogen, of course, is the great Japanese teacher. He said, "We should understand that, in the words of the ancestor, skin, flesh, bones, and marrow, there is no shallow and no deep." Zenový japonský mistr Dogen to okomentoval, že podle slov předků bychom to měli tomu rozumět, že kůže, maso, kost a dřeň, že tam není nic mělkého nebo hlubokého. This is important for a couple of reasons, but also it just points to the change that occurred in Song Dynasty China, because Dogen had studied in the Song Dynasty in China in the Song Dynasty period, so he was very welcoming of women's place in the Sangha. Se na to dá dívat různými způsoby, ale třeba pamatovat, že Dogen studoval v době dynastie Song a tak měl pozitivní vztah k ženám. The next page, page 6. Na další straně, I have listed the names of and a brief description of the women in the Tang Dynasty who functioned as teachers. And also, these are women who have names. There are other women for whom we do not have names, and we have no way of really knowing who those people are. Tam je seznam žen, u kterých máme jméno a víme, že byly jako učitelky. Je spousta dalších žen, které existovaly, ale nemáme o nich. The one we know most about is the last one, Liu Temo. Nejvíce toho víme o té poslední, Liu Temo. She was nicknamed Iron Grinder Liu. Že měla přezdívku železný... Iron grinder, like železný mlýnek. Yeah, like crushing iron. Yeah, like crushing iron. Wow. Because doing Dharma combat with Iron Grinder Liu was like being crushed. Když měl někdo souboj dharmy s ní, tak byl rozdrcen. And she was a Dharma heir of Guishan. Iron Lady. Ona získala dharmu od mistra Guishana. Guishan was a very important figure in the history of Chinese Chan. He was the founder of one of the 5 houses of Zen. Guishan byl velice významný v historii Zenu a založil jednu z těch hlavních 5 větví. So to be his Dharma heir is no small matter. Takže být jeho dharmovým nástupcem není nic malého. Let's skip forward a little bit to page 10. Se podíváme na stranu 10.
And look at a few of these stories, two of these stories involving iron grinder Lu. A tam jsou dva příběhy, které jsou o ten drtičce. She goes to meet her teacher, Guishan. Jde navštívit svého učitele Guishana. And Guishan says something a little insulting. He says, "Old cow, you've come?" A Guishan, když ona k němu přijde, tak on jí řekne, tak si dorazila, stará krávo. The grinder said, "Tomorrow there's a great communal feast on Taishan, one of the holy mountains. Are you going, teacher?" A Liu odpověděla, zítra se koná velká obecní slavnost ve městě Taishan, zajdete tam učiteli? Guishan relaxed and laid down. Guishan se uvolnil a lehl si. Then she left. That means she was defeated in this encounter by her teacher. A to odešla, což znamenalo, že byla poražena v tomhle souboji. So, you know, there's another response maybe she can make when the teacher lays down and relaxes like that, but she didn't see it at that moment. Možná ještě jiná možná odpověď, jakou dát, když si učitel takhle lehne, ale ona to v tuhle chvíli neudělá. Here's another case involving iron grinder Lu. Number 2, Suhu studied under Namchuan. Tak druhý příběh o Liu železný mlýnek je, že Cuhu byl v učení u Nanchuana. And during that period, iron grinder Lu had set up a hut on Guishan's mountain, on Mount Gui. V té době si Liu železný mlýnek zřídila skromný. And according to the traditional language, people from all over could not cope with her. A podle těch záznamů, že nikdo v čem okolí se jí nevyrovnal, se s tím nedokázal vyrovnat tu situaci. So one day this monk Suhu comes to see her, and he's kind of, according to the story, he's like strutting a little bit. He's kind of proud, feeling good today. No, takže jednoho dne ten mních Cuhu za ní přišel a že si tak vykračoval velice pyšně a že se cítil dobře sám o sobě. He said, "You're iron grinder Lu, aren't you?" A on tak za ní přišel a povídá, tak ty jsi Liu železný mlýnek, jo? And she says, "I would never say that." A ona na to odpověděla, to bych nikdy neřekla. So then he asks a question about her grinding. He says, "Do you turn to the left or do you turn to the right?" A pak on se jí zeptá o tom, že byl ten mlýnek, jestli se točí doprava nebo doleva. And she says, "Don't tip over, teacher." A ona na to odpoví, nevrávorej učiteli. And the story concludes where he struck her while her words were still in the air. A ten příběh říká, že jí slova ještě nedozněla, když jí Cuhu udeřil. So you can tell from these two stories, you know, that setting aside a question of winning or losing or anything like that, she's very strong. You know, she's really capable of staying with these old senior monks. A když nebudeme hledět na to, kdo vyhrál nebo prohrál, tak je vidět, že ona si stála velice silně za svým, i když tváří v tvář těm významným mnichům. So and then at the bottom of this page is a little story. About 10 years ago, I was talking to a friend of mine who is married to a Chinese man. Před 10 lety jsem mluvil s jednou kamarádkou, která se provdala za Číňana. I was telling her about these stories from China, and particularly these stories about iron grinder Lu. Bavil jsem se s ní o těch příbězích ze staré Číny, zejména o Liu železný mlýnek. So she went home and talked to her husband, who grew up in China. Tak ona šla se svým manželem, který vyrůstal v Číně. And her husband said, "Oh, I know about iron grinder Lu. All school children know about iron grinder Lu." A zeptala se ho na to, a on říkal, to samozřejmě, že znám Liu železný mlýnek, všichni And then he told her the story, which she then passed on to me. When he was little, Li Po, the great Chinese poet Li Po, went to the riverside. A pak jí řekl příběh, který ona mi potom vyprávěla. There he saw an old lady grinding a thick iron bar. Ten příběh se říká jako dětem v Číně. Že? Jednou, když byl Li Po ještě malým chlapcem, vydal se k řece. Tam uviděl postarší ženu brousit tlustou železnou tyč. Li Po was curious and asked her, "What are you doing grinding that huge iron bar?" A to vzbudilo jeho zvědavost a zeptal se, proč brousíš tak velký kus železa? She replied, "I'm grinding this down to make a needle." A žena odpověděla, potřebuji z toho vybrousit jehlu. And the poet said, "Look how thick it is. How long it'll take to grind down? It'll take forever."
A tak ten básník Lipo říkal, tak tlustý kus železa, to bude trvat strašně dlouho. And Iron Grinder Lou said, it doesn't matter. A ona odpověděla, to na tom vůbec nezáleží. As long as you have the time and make the effort to do it, the iron will be ground to a needle. Pokud tomu věnuješ dost času a úsilí, z tlusté tyče se nakonec stane jehla. So that's a good practice attitude, yeah? Tak to je náš vztah k praxi. There are a number of, going to page 11, there are a number of women who were clearly the peers of the great Chinese Tang Dynasty teachers. Na straně 11 jsou příběhy o nějakých ženách, které byly současnicemi významných učitelů dynastie Tang. And you can see their dharma combat in some of these stories. A můžete vidět nějaké souboje dharmy v těch příbězích. So let's look at the story at the bottom of page 11. Tak dole na straně 11. Lin Chi was off to visit a friend of his, Fang Lin. Mistr Lin Chi se vydal na návštěvu k Feng Linovi. On the way, he met an old woman. A na cestě potkal starou ženu. She said, off somewhere? Ona říká, nikam jdeš? And Lin Chi said, off to see Fang Lin. A Lin Chi odpověděl, jdu za Feng Linem. And she said, I think you'll find that Fang Lin isn't in right now. A ta žena říkala, no, myslím si, že zjistí, že Feng Lin zrovna není u sebe. Then Lin Chi said to her, off somewhere? A pak Lin Chi se zeptal, nikam míříš? The old woman walked away. A žena se otočila a odešla. Lin Chi called after her. Lin Chi se za ní zavolal. She turned her head. Ona otočila hlavu. And then Lin Chi walked away. A na to Lin Chi odešel. So a lovely bit of dharma combat here. So, tak je tam trošku vidět nějaký souboj dharmy. She caught him right away. She said, off somewhere? And he said, off to see Fang Lin. Ona ho chytila hnedka, říká nikam And then míříš? she really hit hard. You know, I think you'll find that he's not in right now. Pak říká, myslím, že zjistí, že tam není. It's very high class. To je velice vysoká úroveň. And then in the middle of page 12, A uprostřed stránky 12. many of these women, you'll notice if you read through all these stories, many of these women don't have names. Tak zjistíte, že ve většině těch příběhů ty ženy nemají jméno. And that's very common in these old Tang Dynasty records. The women are not named. To je velice běžné v těch záznamech z dynastie Tang, že ty ženy, že tam není uvedeno jejich jméno. A nun asked Lungtan as to what she would have to do in order to become a monk in the next life. Mníška požádala mistra Lungtena o radu, co by měla dělat, aby se v příštím životě stala mnichem. The master asked, how long have you been a nun? Mistr se zeptal, jak dlouho jsi mníškou? And she ignored that question. She said, my question is whether any day I will be a monk at some point. Ona ignorovala tu jeho otázku a říkala, já se ptám, jestli někdy nastane den, kdy se stanu mnichem. So then Lungtan really hits her. He says, what are you now? A mistr jí ale uhodil tu otázku a řekl, co jsi právě teď? To this the nun answered, in the present life I am a nun. How can anyone fail to know this? A mníška řekla, v tomhle životě jsem mníškou, jak to někdo může nevidět. And Lungtan, he doesn't let up. He says, who knows you? A mistr Lungtan říkal, kdo tě zná? You know, so he's teaching this nun. Tak on učí tu mníšku. Then I'm going to go to page 13. A na další straně 13. So Joju, as you probably know, many of our stories come from Joju. Jak víte, mnoho našich příběhů je o mistru Jojuovi. The Mu Kongan, washing the bowls Kongan. Kwan, Mu, nebo o mýtí misek. And many other Kongans as well. A spousta dalších. According to the traditional stories, Joju did not start teaching until he was 80 years old. Podle příběhu, že Joju nezačal vyučovat, dokud mu nebylo 80 let. And he taught until he was 120, and he died when he was 120. A zemřel, vyučoval do své smrti, když mu bylo 120 let. Whether there's literal truth in that or not, I don't know, but the meaning of that, he was very old when he began teaching. No, nevím, jestli je to přesně pravda, ale faktem je, že začal učit, když byl velmi starý. So about 10 or 15 years ago, I was going through a book called The Recorded Sayings of Zen Master Joju.
před 10-15 lety jsem četl knížku Záznamy učení mistra Jejua. And it came across this series of stories where he seems to be flirting with his female students. A narazil jsem na tyhle příběhy, v kterých to vypadá, jako kdyby flirtoval se svými žačkami. So, maybe you can interpret it differently, but in my mind, it looks like he's flirting. Můžete si to vyložit třeba jinak, třeba to uvidíte jinak, ale podle mě já v tom vidím, že spolu flirtovali. So I wrote to the translator of these stories into English, James Green. A jsem napsal překladateli do angličtiny, kdy přeložil tu knížku. And I said, it looks like he's flirting with his female students in these stories. Does that appear in the original Chinese? Jsem mu napsal, že v té angličtině, jak to čtu, to vypadá, že on flirtuje s těmi svými žačkami. Jak to vypadá v té čínštině, v tom originále? And he wrote back and saying, no, it's not in the original Chinese and you're misunderstanding the stories. Ale překladatel mi odpověděl, že no, v té čínštině na nic takového není, tomu špatně rozumíš. So I was very interested. There was this book, The Hidden Lamp, published last year. One of these stories is in The Hidden Lamp, and the woman commentator on the story, a modern woman teacher, says, clearly Joju is flirting with this female student. Tak jsem loni, jestli víte, vyšla ta knížka Skrytá lampa, kde jsou některé ty příběhy o ženách a současné učitelky zenu k tomu něco komentují a tam jeden ten příběh o Jojuovi a ta současná učitelka tam píše, že vyloženě je vidět, že Joju flirtuje. It's delicate ground. Je to velice delicate ground. It's a delicate kind of teaching. Thank you. Jemné učení. Gentle. Yeah. So, in one view, a teacher doesn't have to restrain anything. Na jednu stranu učitel nemusí nic tajit, ničemu se bránit. And can use anything, even sexual attraction or sexual language, to teach. A může využít k učení úplně všechno, dokonce sexuální vzrušení nebo přitažlivost. But we've seen many examples in the West of Zen teachers who have taken one more step. Ale na západě můžeme vidět, že se kolikrát stane, některý zenoví učitelé to přetáhnou. And then they become a demon. A pak se stanou démony. So these stories of Joju are interesting to me. We have no indication one way or another if he ever took another step. He was 80 years old, so maybe not. O Jojuovi, že nevíme, jestli udělal ještě ten další step, jestli kam to vedlo. Faktem je, že byl velice starý, že mu bylo přes 80 let. There is a teacher in the Americas right now who is a Japanese teacher who is 102 or 105 who continues to take one more step beyond words. Ale třeba v Americe teď je jeden japonský učitel, kterému je asi 102-105 let a on ještě stále se ženami udělá ten ještě jeden krok za ta slova. So these are interesting stories to me. Just to see a teacher flirting, and I don't know if he ever got into a deeper kind of relationship with his women students. Je zajímavé číst tyhle příběhy o zenovém mistru, který flirtuje se ženami, když nevíme, jestli udělal ještě ten další krok. So let's look at these stories because they are interesting. Tak se podívejme na tyhle zajímavé příběhy. A nun asked Joju, "What is the deeply secret mind?" Mníška se zeptala mistra Jeshua, Joju squeezed her hand. Jaká je hluboce tajemná mysl. A mistr stiskl její ruku. And the nun said, "Do you still have that in you?" Mníška se zeptala, pořád to v sobě máte? And Joju said, "It is you who have it." A mistr odpověděl, to jsi ty, kdo to má. So it's hard to know exactly what's going on here, for me at least, in my consciousness. But it looks like flirting to me. Těžko říct, o čem to opravdu je, ale podle mě, já v tom vidím flirtování. A nun asked Joju, "What is the practice of a Sangha member?" Jednou se mníška zeptala mistra Jeshua, jaká je praxe člena Sangy. Joju said, "Don't bear any children." Mistr odpověděl, neroď žádné děti. The nun said, "If not for you, there would be no involvements." Mníška řekla, nebýt vás, nebylo by žádného vztahu. It almost suggests that he's been the father of some children. Což
vypadá, že možná to vypadá, jako kdyby snad Joshu měl nějaké děti. And Joju says to her, if I had some involvement with you, what could you do to withstand it? Mistr řekl, kdybych s tebou měl mít nějaký vztah, co bys dělala, abys odolala? Another nun asked Joju, what is the meaning of the secret meaning? Jednou se jiná mníška zeptala, jaký je význam skrytého významu? So then there's this great line, Joju made a gesture of pulling out something. A Joshu udělal gesto, jako by něco vytahoval. The nun says, you still have this? Mníška řekla, ty tohle stále máš? And Joju said, you're the one who still has it. A Joshu řekl, ty jsi ty, kdo to stále má. An old woman came to the temple at nightfall. Jednou za soumraku dorazila do kláštera stará žena. So Joju said, what are you doing? Mistr řekl, co děláš? The woman said, I come to stay overnight. Stará žena odpověděla, přišla jsem přenocovat. Joju said, what place is this place? Mistr odpověděl, co je tohle za místo? She laughed and left. Stará žena se zasmála a odešla. And then finally, well, actually not finally, but another one, Joju was outside the monastery. He came across an old woman carrying a basket. Asi jiný příběh, když jednou mistr Joshu pobýval mimo klášter, potkal starou ženu, která nesla koš. He said to her, where are you going with your basket? A zeptal se jí, kam jdeš s tím košem? She said, I'm on my way to steal Joju's bamboo shoots. A ona řekla, jdu Joshuovi ukrást bambusové výhonky. So do you know what a bamboo shoot looks like, anybody? Víte, jak vypadají bambusové When they're coming out of the ground? Když zrovna vyrůstají ze země. If you don't know, you can look it up later. Pokud nevíte, tak si to najděte někde v obrázku. So Joju says to her, well, what will you do if you run into Joju? A Joshu říkal, co když přitom narazíš na Joshua? And she gave him a slap. A ona mu dala facku. I mean, these are interesting stories, and they're kind of funny, and they are flirty in my mind. They do seem to have some flirting going on. Jsou zajímavé a srandovní příběhy a podle mě tam jde o flirtování. But there's also in these 5 stories, there's a sense of warmth and humanity and community in them that I really appreciate. A zároveň, co na tom oceňuji, že tam vidíte takový vřelý vztah a takovou lidskost. Joju is willing to work with anything. Joshu pracoval s čímkoliv. And he has built up a community of women as well as men who are willing to engage in that with him. A on založil komunitu jak mužů, tak žen a ze všema měl rovnocenný vztah. And of course it's delicate. Samozřejmě je to velice jemné. But it's a wonderful insight into his teaching mind. A je to velice zajímavý pohled do jeho učení. So now I want to switch, going to the next page, page 14. Teď se koukneme na stranu 14. There was a book published in the United States last year called The Hidden Lamp. Loni v Americe vyšla tato knížka Skrytá lampa. And it's, in my view, it's the most important Kongan collection since 1992. Podle mě je to nejdůležitější sbírka Kwanů od roku 92. The 2 editors collected 100 stories of very strong women practitioners. 2 ženy dali dohromady 100 příběhů o ženách, o praktikujících ženách. Some of the women dating from the time of the Buddha. Některé příběhy jsou o ženách 6 časů Budhy. Some from the periods of Zen in China and Korea and Japan. Některé jsou z historie zenů v Číně, Koreji, Japonsku. And some of the stories involving modern women, some of whom are still alive and teaching. Některé příběhy jsou o moderních ženách, které ještě stále žijí. And each of these 100 stories has a commentary written by a modern woman teacher, including Jo Potter JDPSN. Každý z těch příběhů pak má ještě komentář nějaké současné učitelky zenu,
třeba Jo Potter, Bobby Rose, Barry Briggs Zen Mr. Songyang, zenová mistrně. Ola Porter wrote a commentary, Ola Porter taky napsal jeden komentář. Judy Reutemann, Zen Master Bonhe, Zenová mistrně Bonhe, Judy Reutemann. and Nancy Hedgepeth, JDPSN in the United States, also wrote commentaries in this book. Nancy Hedgepeth, JDPSN taky z Ameriky. And the commentaries are everything you might want from a modern teacher commenting on these old stories. A ty komentáře jsou to, co byste chtěli od moderních učitelek zenu. I was particularly delighted to see stories involving women from the last 20 years or so. Já jsem zejména měl radost vidět příběhy o ženách za posledních 20 let. So I wanted to look at a couple of these with you. Tak bych se rád s vámi na některé podíval. On page 14. Na straně 14. The story at the bottom of the page Dole na stránce. involves an American teacher named Seisho Meili Scott. Jde o americké učitelce Seisho Meili Scott. She teaches in the Soto tradition. Učí v tradici Soto. A student comes to her and says, I've worked so hard to transform this crippling loneliness. I can neither shake it nor live with it. Can you help me? Studentka za ní přišla a říká, moc se snažím přeměnit tu svou ochromující osamělost. Nemůžu se jí ani zbavit, ani s ní žít. Můžeš mi pomoct? Holding the student in a steady gaze and offering a confident smile, Meili ended the conversation with, please don't think anything is out of place. Meili se na svou žačku upřeně zahleděla a se sebevědomým úsměvem řekla, ať ti ani nenapadne, že věci nejsou, jak mají být. And then on the next page, na další straně, there's an Australian nun named Kwan o australské mnišce Kwan, who met a 102-year-old Korean nun, Kye-jong která potkala 102letou korejskou mnišku Kye-jong. When Kwan came into her presence, the old nun was sitting upright with a mala of black beads and white beads twirling together in her left hand. Když Kwan přišla, stará mniška seděla vzpřímeně a měla malu jednu s černými a jednu s bílými kuličkami. The old nun grabbed Kwan's hand and pulled her close. A ta stará mniška vzala Kwan za ruku a přitáhla si ji blíž. When Kwan yelled in the hard of hearing nun's ear, I'm a foreigner, Kwan zakřičela nedoslýchavé staré mnišce do ucha, jsem cizinka. The old nun held up her beads and said, let's practice together. Stará mniška jenom zvedla ty své korále a řekla, praktikujme spolu. When this Australian nun asked the old nun about her past, když ta australská mniška se zeptala ty staré na její minulost, the old nun said, what past? Stará mniška řekla, jaká minulost? And then she smiled and said, let's become enlightened together. Pak se usmála a řekla, staňme se osvícenými spolu. So, the Dharma is still alive, right? It's just so cool. Dharma stále žije. And then one of my favorite stories in the book, it's actually the last story in the collection, Darlene Cohen's Skillful Means. Darlene Cohen was a teacher in the Soto Zen tradition of Suzuki Roshi, San Francisco Zen Center tradition. She died 3 years ago from cancer. A můj nejoblíbenější příběh z té knihy je o Darlene Cohen, která byla studentka Suzuki Roshiho, zemřela před 3 roky. At the time of this story, she's very close to her death. She's very, very sick. And several of her oldest Sangha members are with her. She had primarily a Sangha of female practitioners in Northern California. Ten příběh je z času, když byla blízko smrti, byla nemocná, měla kolem sebe spoustu žáků a zejména žen. About 2 weeks before Darlene Cohen passed away, she was lying on the small sofa in her living room and a few students were there. Tak asi 2 týdny předtím, než Suraj Darlene Cohen zemřela, ležela na malé pohovce ve svém obýváku a měla u sebe několik žaček. In true form, in her usual way, she announced matter-of-factly, I don't believe in karma or any of that shit. A věrná svému stylu Darlene suše oznámila, nevěřím v karmu ani v žádné ty další sračky. Really what she's saying is, I don't believe in Buddhism. Vlastně řekla jinými slovy, nevěřím v buddhismu. So you can imagine her students were a little, oh. Si můžete představit, jak na to ty studenti reagovali. So, maybe one of them thinks, so close to death, she sees something really special and new.
Tak možná některá z těch žaček si řekla, že ta učitelka, když je blízko smrti, že vidí něco zahlédla. So one of them asks, if you don't believe in any of that, what do you believe in here on the threshold, the doorway between life and death? Tak se zeptala ta jedna studentka, když nevěříš v nic z toho, co tedy věříš teď na prahu smrti. And she laughs and says, I believe in skillful means. That means I'm willing to lie about anything. Bez chvilky zaváhání a s velkým smíchem a potěšení Darlene odvětila. Věřím v dovedné prostředky, což znamená, že jsem připravená lhát úplně o čemkoliv. It's very high class at the moment of death, you know. To je opravdu vysoká úroveň, že na prahu smrti. The meaning of this is I'll do anything to help you. Význam toho je, že udělám cokoliv, abych vám pomohl. I'll lie about karma, I'll lie about Buddhism, I'll lie about anything if it helps you. Budu lhát o buddhismu, budu lhát o karmě, hlavně když vám to pomůže. So these modern women, you know, they're just as high class as old iron grinder Lou. They're really incredible. Všechny ty moderní ženy jsou na stejné úrovni jako kdysi ta Liu železný mlýnek. So with that, I want to turn it over to an incredible modern woman. Teď dám slovo další neuvěřitelné moderní ženě. Thank you so much for this. I've learned so much today. Ano, děkuji ti, moc ti děkuji, za tolik jsem se toho naučila. Before I want to read something to you. Něco bych vám ráda přečetla. But before I do that, I want to tell you something I asked Master Songhyang Babi many years ago. A nejdřív vám řeknu něco, co jsem se dozvěděla od zenové mistrině Songhyang od Bobby před několika lety. How many of you know Babi? Kolik z vás zná Bobby? Someday she must come to Vrážném and teach here too. Někdy by určitě měla přijít sem do Vrážného. I asked her, Bobby, why is it that, exactly like you said, Barry, why is it that so few women are written about in Zen? Jsem se jí zeptala, proč tomu tak je, že se píše o tolika málo ženách v Zenu. And she said, consider this, Joe. A ona odpověděla, vem si to takhle. They didn't care to leave any footsteps in the sand. Oni se nestarali o to, aby zanechali nějaké stopy v písku. They were busy. Měli spoustu práce. It's true. The women are busy making the children. Je to pravda, ženy mají spoustu práce, vychovávat děti, cooking the food, vaří jídlo, working, pracují and doing all the things that women do. A dělají spoustu toho, co ženy dělají. It's changing so quickly now. I have seen so many men now taking care of the children, cooking the food and Dneska se to mění, vidím spoustu mužů, kteří se starají o ženy, vaří jídlo, starají se o děti, vaří jídlo. So I think we're approaching a wonderful balance. Já myslím, že se teď přibližujeme velké rovnováze. And all of us, you know, Zen Master Sung San always said, don't make man, don't make woman. Jak zenový mistr Sung San vždycky zdůrazňoval, nevytvářejte muže, nevytvářejte ženy. But he was very, very smart. A on byl velice chytrý. Then he would turn around and say, the mountain is blue and the water is flowing. A pak na druhou stranu říkal, hora je modrá, řeka teče z kopce. Which means we are born in female bodies and male bodies. Znamená to, že se rodíme, máme ženské tělo nebo mužské tělo. Both things are happening at once. Obojí se děje zároveň. No separation. Že není žádné oddělení. It's just very simple. Don't make these things. Don't make this distinction. To je jednoduché, nevytvářejte ty rozdíly. But step by step, we are what we are. Ale krok za krokem my jsme to, co jsme. That is the art of living what we are. To je umění žít, být tím, čím jsme. Look at these very hard rules that the Shakyamuni Buddha said. These 8 rules. Podívejte se na těch 8 pravidel, které Buddha Shakyamuni dal ženám. How many women listened to this and just blew it out the other ear? Kolika ženám to jde asi jedním uchem dovnitř a druhým ven? I did. Jsem to tak dělal. I just thought. But I would have done that even if it had been other rules. I would have also blown them out.
Ale já bych to všechno odhodil, kdyby tam bylo víc pravidel. These 8 heavy rules that the Buddha made are no different than any other rules. Těch 8 pravidel nejsou ničem jiném než další pravidla. It was the Buddha's idea. To byla Buddhův nápad. In Zen, we're not following ideas, we're not following concept. Ale v Zenu my nenásledujeme nějaké koncepty a nějaké ideje. Opinion. Nějaké názory. Ideas. Ideje. It's very nápady. open. It's open, like the blue sky. V Zenu je to všechno otevřené, jako modré nebe. And, you know, listening to these wonderful stories, A když posloucháme tyhle úžasné příběhy, it could as easily have been about men. úplně klidně by to mohlo být o mužích. And all of the stories in this other book here, I always just juxtapose it and make them into women. A stejně jako ty příběhy v těch knihách můžeme je přepsat a udělat je o ženách. And we can all do that all the time. Všichni to můžeme kdykoliv udělat. So I'd like to read to you the commentary that I wrote for this particular wonderful book called The Hidden Lamp, because this is the lamp about women which was hidden. Rád bych vám přečetla ten komentář, který jsem napsala do téhle knihy Skrytá lampa, že to o ženách a příběhy o ženách byly skryté. And it's been edited by Florence Kaplau and Susan Moon. A bylo to sestaveno těmi dvěma ženami, who wrote to 100 women teachers several years ago and said, could you pick a Kongan and comment on that one? A před několika lety jim napsali stovce žen, učitelek, a dali jim seznam těch Kwanů a řekli jim, vyberte si jeden a napište k tomu komentář. Thanks to Barry, this book has appeared. Ta kniha se objevila díky Barrymu. Because he did that research, you know, about women in Kongans, that they just don't appear. Protože on udělal ten výzkum o ženách, které se objevují v Kwanech. He put it in the internet. Dal to na internet. And then eventually these 2 women wrote to him and said, listen, are you writing a book? A pak ty dvě ženy to našly a pak napsali Barrymu. I hope I'm quoting you correctly. And he said, no, please you write it. A ty dvě ženy chtěli po Barrymu, ať napíše tu knížku, ale Barry řekl, ne, vy to napište. And somehow I was invited to give a commentary. A já jsem byla pozvána, abych taky napsala jaký komentář. And it is called linked question. But before that, I wanted to read something very quickly to you. Who are the women in these stories? Nejdřív vám ještě přečtu z úvodu, kdo jsou ty ženy z těchto příběhů. The women in these stories and the men who supported them are our ancestors and our relatives. Že ty ženy v těch příbězích a i ti muži, kteří je podporovali, to jsou naši předci. And it goes on. I would encourage you to read it. It's very interesting about different women, what they had to do to become Zen practitioners. A chtěla bych, abyste si to přečetli, co všechno ženy musely udělat, aby se staly praktikujícími. Like Ryonen, who burned her face with a hot iron so that she would be admitted to a Zen monastery because she was very beautiful and they wouldn't have let her in otherwise. Jako jedna žena, která byla příliš krásná, taky, že by nepřijali by ji do kláštera, tak si spálila obličej žhavým železem. So, you know, isn't that amazing? Není to úžasné? What we had to do as women born in these bodies in this lifetime to somehow accommodate to the stress and the requirements placed from society. Co my musíme dělat, protože jsme narození v ženském těle, co musíme udělat, aby jsme vyhověli těm požadavkům společnosti. How many times did we have to turn away from what we are to try and fit into the mold of what we're supposed to be like? Kolikrát si musíme oprostit od toho, co jsme, a jenom vmáčknout se do té formy těch požadavků, čím bychom měli být. And the desperation that finally came to the point where we said, screw this, I'm just simply going to practice Zen and find out what I am. A nakonec ta touha být tím, čím jsme, a odhodit všechno ty požadavky a pryč s tím, já jsem to, co jsem. It hurt. Bolelo to. And I know because when I teach Kongan in many, many countries, I've gone all around the world teaching Kongan. Když vyučuju Kongany po celém světě, and in some countries, women come in with their head down.
A v některých zemích ženy odpovídají schrbeně, že koukají se do země. They cannot look at me in the eyes. Nedokážou se mi dívat do očí. And the first thing they say, even before I ask them a Kongan, is, don't know. Kolikrát řeknou, ještě než se jich na něco zeptám, tak otočí hlavu, řeknou, nevím. Because something happened to them that never allowed them to put their head straight. Něco se jim stalo v životě, co jim nedovolí nést hlavu vzpřímeně. To be powerful and strong. Nedovolí to být silné. So I never let them out of the room. So you cannot go. That's not going to work with me. Takové ženy nikdy nenechám jen tak odejít z místnosti. Let's help each other. Pomozme si navzájem. If we both can walk out of this room stronger, Pokud obě můžeme odejít odsud silnější, then we can help. We can truly help. pak můžeme skutečně pomoci. Because this business of holding your head down because you're a woman is just not, it's not the time anymore for that. Protože být schrbená, koukat se do země, na to teď není čas. For me, one of the Zen Master Seung-song was the greatest person because he came and he said, you have to know for yourself if the water is hot or cold. Nobody can tell you. Pro mě zenový mistr Seung-sahn byl tím nejúžasnějším člověkem, protože on říkal, vy sami musíte vědět, jestli voda je horká nebo studená. Nikdo jiný vám to nemůže říct. He never looked at me as a woman or as a man, never. Nikdy na mě nekoukal jako na ženu nebo na muže nebo na co. And that was a revolution for me, to meet someone like that. To pro mě byla revoluce potkat někoho takového. He didn't look at anybody like that. Na nikoho se takhle nedíval. So, today in my heart, I always send blessings to this incredible human being. Každý den ze svého srdce posílám požehnání tomu úžasnému člověku. So it's very short. My commentary is very short, so we'll listen to it. It's called Ling's Question. Můj komentář je velice krátký. Ten příběh se jmenuje Lingina otázka. The only reason we know about Ling is because somebody wrote her name in a footnote. Důvod, že víme o téhle ženě Ling, je, že někdo napsal její jméno do poznámky pod čarou. Otherwise, we wouldn't have known about her. She would have disappeared. Jinak bychom o ní vůbec neviděli, prostě by zmizela v historii. So she was, it's around the 9th century when Ling appeared, or was. Stalo se to asi v 9. století. So I'm going to read the little story in English and then you say it in Czech. So Ling Xingpo visited Master Fubai Heshang to pay her respects. They sat together and drank tea. And she asked him, if a true word can't be spoken, no matter how hard you try, how will you teach? Fubai said, Fubai has nothing to say. So then Ling was not satisfied. She placed her hands inside the opposite sleeves of her robe and cried out, there is grievous suffering even within a blue sky. Again, Fubai had nothing to say. Ling said, to be a human being is to live in calamity. A Ling Xingpo přišla vzdát úctu mistrovi Fubeji Heshangovi. Když spolu seděli u čaje, zeptala se ho, jestliže pravé slovo nemůže být vyřčeno, jakkoliv se člověk snaží, jak můžete učit? Fubej řekl, Fubej nemá co říct. Ling to ale nestačilo. Zasunula ruce dovnitř rukávu na opažné paži a zavolala, i na modré obloze je hrozné utrpení. Ale ani teď neměl Fubej co říct. Ling řekla, být člověkem znamená žít v pohromě. So my reflection on this Kongan goes like this. Reading this Kongan the first time made me laugh because it reminded me of a possible scenario between a couple. Something like, Můj komentář je, tenhle Kwan mě rozesmál, když jsem si ho přečetla poprvé. Zní to jako hádka manželů. wife, people can't read your mind, She's talking to her husband. People can't read your mind, so can you speak up? Žena říká manželovi, nemůžeš něco říct, nikdo ti nevidí do hlavy. The husband got nothing to say. Muž, nemám co říct. Wife, the kids need to hear something from you about going to the summer camp. Žena říká, děti od tebe potřebují něco vědět o tom letním táboru.
Husband says nothing. Muž mlčí. Wife, talking to you is like talking to a brick. Žena říká, s tebou je to jak mluvit do dubu. So my commentary, this is one of those precious little Zen stories that give me the feeling I'm squeezing drops of juice out of a dry prune. Tohle je jeden z těch zenových příběhů, kdy mám pocit, jako bych se snažila vyždímat kapku šťávy ze sušené švestky. These tiny drops can be filled with intense wisdom, and it is worth the requisite Kwan interviews to harvest those drops. Let me share the drops I managed to squeeze out of Ling's interaction with Fubai. Ty kapičky mohou být naplněny pronikovou moudrostí a rozhodně stojí za to jít pro ně na Kwanový rozhovor. Teď vám nabízím pár kapek, které se mi podařilo vymačkat z výměny mezi Ling a Fubejem. In this koan we meet a great master, Ling Singpo, a woman. Ling begins to prod Fubai by asking him about speaking true words. V tomhle koanu se potkáváme s Ling Singpo, skvělou mistryní. Ling dloubne do Fubeje tím, že se ho ptá na pravá slova. Ling is a keen-eyed teacher, and I'm sure she knows that spoken words fall short of the truth. Ling je bystrozraká učitelka a určitě ví, že mluvené slovo má daleko k pravdě. Consider what happens when eating very spicy Thai food. The truth of burning hot chilies on the tongue needs absolutely no words of explanation in order for the brain to register alarm and pain. Představte si, že jíte velmi ostré thajské jídlo. Mozek nepotřebuje žádná slova a vysvětlení, aby zaregistroval bolest na jazyku z pálivého chili. Words come much later than the truth of every particular situation. V každé situaci slova přichází až mnohem později po pravdě. Ling is not particularly interested in the quote-unquote truth, which she knows cannot be spoken, but she is definitely very interested in the function of the truth and wisdom. Ling se tolik nezajímá o pravdu, protože ví, že ta se nedá vyjádřit slovy, ale zajímá se spíše o úlohu té pravdy a o moudrost. So what is this function? For example, it is not enough to register the truth that my neighbor is very sad after losing her husband. My function requires the additional step of visiting with her, comforting her and listening to her talk about the loss. Co myslím tou úlohou? Například nestačí jen zaregistrovat, že sousedka je smutná po ztrátě manžela. Má úloha vyžaduje, že jí půjdu utěšit a vyslechnout její trápení. Of course, Fubai knows that if he answers Ling, his words will not be the truth. So in a technical sense, his answer, Fubai has nothing to say, is correct. Samozřejmě Fubej ví, že když odpoví Ling, jeho slova nebudou pravdou. Takže technicky jeho reakce Fubej nemá co říct, je správná. But for Ling, it is a useless way of being correct. Ling is pragmatic and she wants to know how Fubai will teach the great wisdom he has to others. Jenže takováhle správnost je Ling k ničemu. Ona je pragmatická a chce vědět, jak bude Fubej předávat svou moudrost jiným. What use is wisdom if it cannot be shared? K čemu je moudrost, když nemůže být sdělena? We have all experienced wise spiritual teachers who have the gift of clarifying life situations in such a way that our minds are changed and opened, and we are inspired to reach for the stars. Všichni jsme někdy potkali duchovní učitele, kteří mají dar ozřejmit nám naši životní situaci takovým způsobem, že se naše mysl změní a otevře a my nalezneme inspiraci sáhnout po hvězdách. Ling's wise pragmatism points to using skillful means to know when to use words and when to use action. Ling se svým moudrým pragmatismem se ptá, jak poznat, kdy použít slova a kdy čin. She prods at Fubai, who seems to have stopped at one generic answer, nothing to say. Dloube do Fubeje, který se jakoby zasekl na jedné odpovědi. Není co říct. I love horses, but I will never be able to explain what it feels like to have a horse nibble on an apple in my hand. The velvet soft nuzzling of a huge nose, the shine in the horse's eye, the squirt of the apple juice, the no-word communication between me and the horse. Když miluji koně, nikdy nebudu moci někomu vysvětlit, jaké to je, když koni nabídnu jablko na dlani. To sametové čmuchání jeho čumáků, lesk v jeho očích, výstřik šťávy z jablka, neverbální komunikace mezi mnou a koněm. But even though this experience is wordless, my function as a caring human being is to encourage others to approach a horse, open their palm and offer an apple. Ale přesto, že tento zážitek je nevyslovitelný, moje úloha, co by lidské bytosti, je vybídnout jiné, aby přišli ke koni, otevřeli dlaň a nabídli mu jablko. Ling persists with her prodding of Fubai. She perceives the suffering of the sentient beings even when the sky is blue. Ling nepolevuje v ponoukání Fubeje, cítí utrpení lidstva, i když obloha je čistá a modrá.
Ling keeps her heart open and knows that children are starving, loved ones are dying, war is being waged, and yet at the same time spring and summer bring masses of flowers and fruits, and parents are happily raising their children. Má srdce otevřené a je si vědoma, že někde jsou hladové děti, milovaní lidé umírají, vedou se války, ale zároveň také jaro a léto přináší množství květin a ovoce a rodiče s radostí vychovávají své děti. I find myself liking Ling for exactly this persistence, to strive towards a practical application of wisdom and truth, and for her willingness to keep at Fubai, encouraging him to try to speak. Líbí se mi na Ling právě tahle její vytrvalost, jak se snaží nalézt praktické uplatnění moudrosti a pravdy a přimět Fubei k pár slovům. We steadily apply ourselves to our practice in order to know, just as Ling demands, to know from Fubai, how we are going to manage in this overwhelming world. Stejně jako Ling, my se též usilovně oddáváme praxi, abychom se naučili, jak zvládat tento zdrcující svět. At the end, Ling says, to be a human being is to live in calamity. Na konci Ling říká, být člověkem znamená žít v pohromě. She is not daunted by this perception, but rather she has prepared herself to reach out and act in all the ways necessary to stay awake in the moment-to-moment situation, and with a compassionate heart and determination to do her best. Necítím z toho obavu, ale spíš připravenost a odhodlání snažit se v každé situaci ze všech sil jednat bděle a se soucitným srdcem. For me, the bone of this Kongan is Ling's courageous wisdom and persistence. Jádro tohoto Kwanu vidím v Lingině odvážné moudrosti a vytrvalosti. In our world today, we can acknowledge your example and develop courage to take another step and honor the precious light of each individual who touches our lives. My dnes můžeme uctít její odkaz tím, že se bereme odvahu a půjdeme o krok dál a budeme si vážit každého, kdo se kdy dotkne našeho života svým drahocenným jasem. And then there's the final sentence, which is written by Florence Kaplan and Susan Moon. It's very beautiful. They say, what difference would it make if you never read the newspaper or followed the news? Pak na konci jsou ještě nějaké dvě věty, které tam připsaly ty autorky. V čem by byl váš život jiný, kdybyste nikdy nečetli noviny a nesledovali zprávy? In the midst of a moment of great joy, what do we do with the pain in the house next door? Jak se postavíme k utrpení našich sousedů, i když my sami se nacházíme uprostřed radosti? So, I open it up, Barry and I, all of us open it up for questions. Does anybody have a question as to what? Tak máte teď někdo nějaké dotazy? Adam, did you have a question? Já mám otázku, já jsem čekal nějakou ženu, že by se zeptala. I have a question, but I was waiting for some woman. Jsou nějaký ženy? Are there any women here? Já jich pár znám. Já se tam anglicky mohl byste to prosím přeložit. So, my question is about okay, so it was said he's like 50% of women, which is great. Bylo řečeno, že tady asi polovina žen, což je skvělé. Because usually in Kwan Zen practice I see something like 20% of women. Že většinou na praxi školy Kwanu já vidím tak 20% žen. In Czechia maybe somewhere else might be different. Aspoň v Česku to tak je, možná jinde je to jinak. But recently I was in a couple of other events like more involving like psychology or self-development, communication and these kind of things. Nedávno jsem navštívil jiné akce, které byly více o psychologii, osobním rozvoji a tak. Essentially like spirituality, but not in such a kind of hardcore way. Bylo to tak nějaká duchovnost, ale ne tak hardcore. Usually in such events there are like 80% of women. A na takových akcích bývá tak 80% žen. Looks like there's a really big amount of women that is seeking for kind of that they are looking for orientation in their life.
Vypadá to, že je spousta žen, které hledají nějaký směr v životě. But it looks like at least from my experience in Kwan Zen school, there are like 20% of women. So my question is if it looks to me like that still we are practicing more like men-like practice, and we don't have a practice that meets the most of women needs. Podle mé zkušenosti v zenové škole Kwanum je pouze asi 20% žen a tak ta naše praxe spíše taková víc mužská a moc nedává prostor ženám, jejich potřebám. So I don't have a particular idea, but it's more like kind of brainstorming question. If there could not be additionally to our practice, for example, some form that would be more suited for women, either in like women form or in a like the women side of a man. Že nemám nějaký konkrétní návrh, co s tím, ale spíš bych to dal jako na brainstorming, nějakou diskuzi nebo nějaké fórum, kde by ženy mohly se vyjádřit, co by potřebovaly. We could ask the women who are sitting here what needs could be better met as a woman practitioner. What your opinions are. Se můžeme zeptat žen, co jsou tady, co by potřebovaly. Well, understanding jedna, že do té statistiky nepracuje. Jestli můžu, my jsme se o tom bavili na procházce s Adamem. Já jsem mu dala za pravdu, že mám stejnou zkušenost, že jako dlouhodobě se věnuju všem možným seminářům, i taky školím a všude jsou hlavně ženy. Obvykle tam je třeba 1 až 2% a maximálně 10% mužů, ať je to yoga nebo nějaký poznávací prožitkový semináře, tak všude jsou ženy. I've been talking about this with Adam, that I am going to many seminars and courses, whether it's yoga or some other stuff, and there is usually like 1-2% of men, maximum 10%. A mám zkušenost, že ženy jako chtějí prožívat, chtějí sdílet, chtějí si vyprávět, chtějí mít emocionální prožitky, ať už je to tanec, nebo s čemu jsem se věnovala, nebo yoga, prostě společné sdílení, talking. And I think that what women want is like some experience and some sharing and some talking, sharing emotions and like together sharing things, like talking about it. A když jsem začala praktikovat před 20 lety, tak moje praxe tehdy byla velmi silná, možná, že až příliš, jak mi říkali někteří mistři, že jako v mém případě trochu ubrat. I started practicing some 20 years ago, and maybe at the time my practice was too strong. You know, some teachers told me that I should slow down a little bit. Byla jsem připoutaná k osvícení. I was attached to enlightenment. A mý přátelé mi říkali, no Zen, to je strašně tvrdý, to pro tebe vůbec není, ty jsi přece žena, to je jako moc tvrdá cesta. Jako. My friends used to tell me, well, Zen is too hard for you, you are a woman, you cannot do this, like Zen is really very strict and hard. A já jsem to brala trochu jako povinnost, že musím, až mě zenový mistr Wubong řekl, když jsem se optala, jestli mám mít solo retreat 100 dní, nebo jestli mám jít do Ameriky, tak mi říkal, jo, když se ti bude chtít, tak to udělej. And I also saw it as a duty to do that. But then one time I talked to Zen Master Wubong and I asked him if I should do 100 days solo retreat and go to America, and he said, well, do what you want. Já jsem pochopila, že to chtění vlastně bylo nerovnováze a nechápala jsem, jak mě mistr může říct, dělej si, co chceš. And I saw that my wanting wasn't balanced, and I couldn't understand how a Zen master can tell me do what you want. Takže několik let ten balancing jako
nevím, jestli to souvisí s tím, jestli jsem žena, ale chci tím říct, že ta naše škola má pro hodně žen jasnou přímku, jasný cíl. A pro většinu žen je to, nebo pro hodně žen je to bez těch ozdob, bez těch mašliček, bez toho talking, bez těch tanečků. And it seems to me that the school has like a very straight path for everyone, and what women are missing, kind of the like the things around, like some dancing and some decoration. It's like very straight. Takže jsou tady ty ženy, co tady mají být, a já si uvědomuji, že bez toho zenu je mi smutno. Mě to jako nepravidelně tahá zase nazpátek. But I see that like those women that for whom Zen is suitable, those are here, and even I myself, I see still being pulled back to Zen somehow. Without it, I feel sad. Pokaždý si říkám, proč vlastně nepraktikuju zase jako dřív. Every time when I wasn't practicing, I was like asking myself, why am I not practicing? Je to dobře, že tady jsme. So it's good that we are here. Thank you. Thank you for your comments. I've heard that from other women also, that in addition to this, this very incredible straight practice that we have, that there could be other aspects where women can feel a little bit more like what they are, softer, or however they are. Děkuji ti za tyhle poznámky, že jsem slyšela i víckrát, že vedle téhle naší striktní a přímé cesty, že ženy potřebují někdy nějakou tu měkkost, něco, kde můžeme být tím, čím jsme. I encourage you to talk to other women in our school, to help our school to become just right for us right now. Já bych tě chci podpořit v tom, mluv s dalšími ženami a udělejme tu školu tak, aby byla vhodná pro nás. We're not going to lose the bone of our school. We know this, all of us sitting here. This is Sensanim's teaching and heritage to us. Nikdy určitě nestratíme kost, to jádro té naší praxe, to, co nám dal Desensanim. But we can certainly add, if we need it in this day and time. A určitě k tomu můžeme něco přidat, co potřebujeme. But it only appears if you talk to each other. Ale to se stane, pokud spolu budete mluvit. And then have the courage to try this out. Budete mít tu odvahu něco nového zkusit. You know? Dorota, you had something to say. Ja kilka lat praktykowałam jako w zasadzie jedyna kobieta w męskiej sandze. For a couple of years I've been practicing as a almost single woman in the Zen center in our town. Bardzo mocnej sandze. Starzy uczniowie mnie otaczali. Very strong Sangha surrounded by old students. I to mi dało w przestrzeni czasu siłę, bo musiałam być silniejsza. And within a certain length of time it gave me strength because I had to be stronger. Pytałeś, czego potrzebuje kobieta w praktyce. You were asking, what does the woman need from practice? Mnie te kilka lat nauczyło, że potrzebowałam być kobietą, sobą wśród nich. And those couple of years, they have taught me that what I really truly needed was to be a woman among these men. I mam taką refleksję, żyjemy w czasach, kiedy kobiety, ja jestem starszą osobą, patrzę na młode kobiety, kiedy kobiety chcą coś zmienić. So now we are living in the reality, in the times where women, especially younger women, this is who I'm looking at, want to change something. Ja na sobie w tamtym czasie odczułam, że mamy tendencję coś zmienić, to znaczy stać się mężczyzną, a nie kimś jeszcze innym. And judging on my own example and looking back, there was a moment when I was thinking that I should become a man and change something by becoming a man. Czyli nie być miękką kobietą, która gotuje, opiekuje się dziećmi, to znaczy być jak mężczyzna. I to mnie martwi.
And Nie być taką tradycyjną kobietą, wychowującą dzieci, dbać o dom, zmienić się, to znaczy od razu być mężczyzną i to nie ma. It felt that there is this tendency to think that if you are not soft and if you are not focused on bearing children or taking care of the house or doing all these traditional things, it automatically means becoming more like a man. And there is this tendency, and it worries me, of thinking like this. That the only alternative is to become a suja, which means a practitioner. It's not good for me. I won't stay woman. Yeah. In our Sangha. It's on reflection. I haven't questioned that. It's a great reflection. Thank you, Dorota. It's a great one. I think it's one that all women are, dealing with right now. Yeah. Briefly, že Dorota říkala, že praktikuje dlouho let v Polsku ve silné Sandze, že tam je jediná žena mezi staršími praktikujícími. Já se kolikrát ptala, jaká je tam ta moje úloha jako ženy. A za mladá si myslela, že by se měla stát mužem, ale že pak dospěla k tomu, že to, co potřebuje jako žena, je prostě být ženou. A dneska se hodně v té tradiční společnosti se má za to, že když žena se nevěnuje takovým těm tradičním ženským pracem, jako vychovávat děti a být v domácnosti, když tohle to nechce dělat, tak se na ní lidi koukají tak jako skoro na muže. Ale že ona chce prostě být sama sebou, být ženou v té Sandze. One of the things that I am most concerned about personally is that our stories don't actually reflect women's lives, especially our Kwan stories. That's why I started collecting these stories 15 years ago. And that's why I'm so excited to have this book published. And in the interview room, I have been using stories out of the hidden lamp in the interview room. So I'll give you one example. So there's a Theravadan teacher named Deepa Ma. She died 25 years ago. Yeah, so she one time was on an airplane with one of her women students. And the airplane was encountering turbulence. It was very rough, so the airplane was bouncing up and down in the air. And the woman student was freaking out because it was so rough. So Deepa Ma reached over and took her hand and said, "The daughters of the Buddha are fearless." So then the question I use with that is, what does that mean, the daughters of the Buddha are fearless? It's very interesting teaching this case for me. I've been doing it now for about 4 or 5 months. And sometimes men struggle a little bit. And it's given me some insight of what it must be like to be a woman being asked about what 2 guys were doing. So if we're serious about including women in our teaching tradition, we need to reflect women's experience also in the interview room. Of course, as Jo said at the beginning, ultimately we make men and women, right? Ultimately, that's our idea. But as she also said, she's got a female body, I've got a male body. So that's something we can work with skillfully in the interview room, and my hope is that that will include more women in our Sangha. Stories matter. And our stories historically have been unbalanced. If I may So say maybe something. let's check Right. the understanding. Říkal, mě trochu zaráželo, že ty příběhy, že jsou všechno o mužích a tak
na interview, při rozhovorech jsem začal používat ty příběhy z té nové knížky. A například tam jeden příběh o teravádové učitelce Dípama, že letěla letadlem s nějakými svými žačkami a že byla velká turbulence a to letadlo skákalo nahoru a dolů. Ty studentky z toho panikařily a teda učitelka Dípama chytla jednu za ruku a řekla, Buddhovy dědičky nemají strach. A že to teď používá při rozhovorech. Co to znamená? Že Buddhovy dědičky nemají strach. A zjišťuje, že zejména muži s tím mají trochu problémy. A uvědomuje, jaké to vlastně je, když mužům předložíte nějaký příběh o ženách. Že teď jako z toho znejistí a stejně, ale tak se ženy cítí při těch rozhovorech, když ženě dáte příběh o dvou mužích někde. A že tak je to ve většině případů. Že pokud v té naší škole má být přátelštější k ženám, tak musíme při těch rozhovorech používat příběhy ze života žen. Že jak Jo řekla, že někdo má ženské tělo, někdo má mužské tělo a na těch příbězích, na našich životech záleží. All right, first Rota, then you, and then I think you have a question too. So 1, 2, 3. Ja tylko jedno zdanie, może, że... Only one question. No question. In our Sangha, the Sansanim said, że jesteśmy jak te kać kartofli. In our Sangha, Sansang Sunim said, we are like this bunch of potatoes. I my projektujemy na siebie różne schematy. Wszyscy mężczyźni na wszystkie kobiety. I to jest chyba dobre, bo czyścimy to. And we are projecting a variety of schemes or stereotypes upon ourselves, especially men project onto women. And it's good because then we can clear it all out as women. Just work with it. We have to work with it. Že jsem o něm řekl, že v Sanze jsme jako brambory, že projektujeme jeden na druhé naše stereotypy a v něčem to je dobré, že si to můžeme vyčistit. So, question over there? Já mám takový jenom malý komentář. Just a little commentary. Já tak za nás cítím, že ženy mají v sobě tu sílu si tu cestu najít a nějakým způsobem v té sanze fungovat, že nepotřebují naše rady. I have a feeling that the women, they know what they need in the Sangha, they don't need our advice from us men. Ale myslím, že od nás jako od mužů potřebují podporu a prostor. But what they need from us men is support and space. Takže pokud tam necítí ten prostor, tak prostě jdou jinam. If they don't see the space, then they go somewhere else. A já třeba cítím v naší sanze, že tam ty ženy, to, co tam přinášejí, ji opravdu obohacuje. I feel in our Sangha that what women bring there, it really makes it richer. The Sangha makes the Sangha richer. A spousta mužů třeba vychází z rodin, kde nejsou zvyklí dávat prostor ženám. A tak jako automaticky prostě si ten prostor berou pro sebe. And some men come from families where they are not used to giving women some space, and so then even in the Sangha they all take the space for themselves. A pak je asi potřeba, aby jsme si toho byli jako vědomí a dávali si na to pozor, aby jsme nebyli jak vlna, která prostě si vezme veškerý prostor v té sanze. So it's important to be aware of this and not to be like a wave and take everything for ourselves. Tak. Thank you. Thank you. That's a very, very great comment. Thank you. No, díky, to je úžasný komentář. Nick, did you have a question? Isn't gender just an attachment to what we've learned as we've grown up and something that should be let go of? Je pohlaví jenom něco, nějaká připoutanost k něčemu, co jsme se naučili a máme to nechat být? So it's supported by a physical reality of man and woman, but... Well, this is what we say, Nick, in Zen. We say, you know, the mountain is blue and the river is flowing. That's reflecting exactly how things are just right now. So, are you a man or are you a woman in this very moment?
Where did you get that? Who taught you that? Yesterday, probably, you learned that. That's a very, very good answer. That's a very good answer. But now I ask you, I want a little more. Are you a man or are you a woman? Society, right now, I guess I'm a man, gender-wise. Very good. You are a man. Gesture. And you probably were a man when you woke up, and you're going to be one when you go to bed tonight, because you are born in a male body. That's just the reality of it, right? Mm-hmm. So then, if you take one step more, I will tell you very quickly a story that I've asked as a kongan many times. Go ahead and sorry, thank you. Že tam ta fyzická věc toho, že jsme muži nebo ženy, jak jsem říkala, že hora je modrá a řeka teče v údolí. Tak se ptám, co jsi teď v tomhle okamžiku, jsi muž nebo žena? Bouchnul. To je skvělá odpověď, ale co dál? No, že tak Nick říkal, jsem muž. A tak to je, že máme to fyzické tělo, narodil se, ráno si se probudil jako muž a večer taky půjdeš do postele jako muž. In India, Avalokiteshvara, 1,000 hands and eyes appeared, and his body was a male. Že v Indii se objevil bodhisattva Avalokiteshvara s 1000 rukami a jeho tělo bylo mužské. But then this concept of bodhisattva moved into China. A potom ten koncept bodhisattvy se přesunul do Číny. And in China, it became a beautiful female form. A v Číně se zobrazoval jako krásná žena. Same thing. A je to totéž. You know? So it became that because in China, the attributes of Kwan Bosal or of Kuan Yin or of Avalokiteshvara having transgender into this day and age in China, well, because the attributes of compassion and tenderness and loving kindness were considered female. A ta přeměna pohlaví z muže na ženu se stala, protože v Číně ty atributy Kwan Bosal nebo Kuan Yin nebo Avalokiteshvara, což je ten soucit a pomoc druhým, že to se připisuje většinou jsou jako ženské atributy. In that country it was considered male, and in this country it was considered female. V jedné zemi se to považovalo za mužské vlastnosti a v jiné zemi to jsou ženské vlastnosti. The question is the apparition of Kwan Bosal, is it a man or is it a woman? Tak otázka je ta forma Kwan Bosal, je to žena nebo muž? So River's blue, yeah. Hmm? River's blue, the forest is green, I guess. Yeah, that is the truth. The very beautiful thing about Kwan Bosal is this energy appears as you need it. If you need this energy to appear as a dog or a cat, it will. It will do this. If you need this energy to appear in another form, it will. Úžasné o Kwan Bosal je, že ta energie se zobrazuje, se objeví tak, jak to potřebujete. I když potřebujete v mužské formě, je to muž, v ženské formě je to žena, když potřebujete, tak se objeví třeba jako pes. So stay very simple. You know, man is man, woman is woman. To je velmi jednoduché. Muž je muž, žena je žena. However, at the death of Tío Ramón, who's going to be sitting there holding his hand? What? At the death of his grandfather, who was my uncle. Tak ve smrti tvého otce, kdo ho bude držet za ruku? You know? So don't make those names. Don't make gender, don't make man, don't make... Because at that, the important moments, how will you help? Tak nevytvářejí jména a rozdíly muže a ženu, protože nejdůležitější věc je, kdo pomůže. And it will probably be a very sad Nick, loving him. A pravděpodobně to bude velice smutný Nick, který miluje svého otce. Asking him, do you need some water? Který se bude ptát, potřebuješ vodu? So this is the teaching of Zen. In this very moment, how can you help? To je to učení zenu. Jak můžeš pomoci v tomhle okamžiku? Okay. Any other questions before we go to lunch? Další otázky? Před obědem? Adam.
můžu mít ještě jeden komentář. Já teďka budu arbitr ženského elementu. Můžu si to dovolit, protože věřím, že i jako ženský element je v mužích. No, I'll be talking on behalf of women because I believe that even in men there's some female part. A Míša řekla, že jedna z takových věcí, co ženy jako mají rády, je vlastně sdílení. And Misha said that one of the things that women like is the sharing. Sdílení přirozeně vyžaduje komunikaci. And sharing requires communication. A já teďka budu velmi praktický, pokusím se být velmi jako praktický. Jak můžeme sdílet, když vlastně ta nejklasičtější forma v zenové škole Kwan je vlastně ústraní v tichu od začátku do konce. And like in a very practical level, how can we share and communicate when the basic form in Kwan School of Zen is like retreats in silence? Třeba už tento Sangha víkend je vlastně mnohem víc jako jedinový tím, že můžeme víc vlastně sdílet. Just this Sangha weekend is so different just because we can share things. Já teďka nechci vlastně jenom být arbitr nějakého jako levného tlachání. I just don't want to just endorse just some talking without point. Ale třeba bych to rád dokumentoval jenom tím, že během mých možná prvních 4-5 let, co jsem praktikoval v zenové škole Kwan, vlastně žádný Sangha víkend nebyl. Jo? To byly vlastně jenom Yongmen Jonjin, jeden za druhý. For example, like in the first years when I started practicing, there were no Sangha weekends. There were only Yongmen Jonjins, one after another. Já jsem jezdil do Prahy, do Hluboše, do prostě ostatních měst třeba i. I was going into Prague and other places. A tam jsem viděl ty další členy Sanghy, znal jsem jejich tváře, ale i po těch několika letech jsem třeba neznal, jak se jmenujou. And then I saw other Sangha members, I knew their faces, but even after a couple of years of practicing, I didn't even know their names. Protože vlastně jediný čas, kdy jsme se mohli o něčem bavit, bylo těch 30 minut během toho posledního obědu. Because the only time we had for some talking was like some 30 minutes during the last lunch. Takže nejsem nějaký arbitr laciného tlachání, ale není zas to druhý extrém. So I don't want to endorse some pointless talking, but isn't this another extreme? Nemyslím, jako, že by se měli prostě zrušit klasické Yongmen Jonjin. I'm not saying that we should cancel Yongmen Jonjins. Ale možná vytvořit nějakou další formu, která by byla víc o vlastně sdílení a komunikaci. But maybe create some different form which would be more about sharing and communicating. You know, I'm really, yes, this story that Joe wrote this commentary on in this book, The Hidden Lamp. Třeba jsem chtěl něco říct, ten příběh, který Joe komentovala v té knize. There's some teacher in it who doesn't speak. Tam je ten učitel, který nic neříká. He can't find language. Nemůže najít jazyk. I've experienced that in my life, particularly in my intimate relationships. Sám jsem to zažil ve svém životě, zejména v intimních vztazích. Where words won't appear. Kdy slova se prostě neobjeví. Actually, that's a kind of polite way of saying, I really didn't want to look. To je jinými slovy se to dá říct, že to znamená, já se na to nechci dívat. So my partner would say to me, what do you feel about this, or how does this seem to you? Že partnerka se mě ptala, jak se cítíš, co si o tom myslíš. And the truth was, I didn't care enough to look. And pravdou je, že já jsem se o to nezajímal, abych Also, perhaps I didn't know how to look. A tak je pravda, že jsem nevěděl, jak se na to dívat.
So my experience about our training, moje zkušenost s naším výcvikem, and this is my experience, to je jenom moje zkušenost, is that it's given me a way to look into what's actually true for me. Dalo mi to způsob, jak se dívat na věci a vidět je tak, jak jsou pravdivé pro mě. And interestingly enough, the longer retreats where there's days and weeks of silence, A na delších ústraních, kde jsme dny nebo týdny v tichu, have turned out to be the best way to see what's true for me. Se ukázalo jako pro mě na nejlepší způsob, jak vidět, co je dobré pro mě. So that I can give voice to it in relationship. A co je ve mně pravdivé, a pak jsem tu byl schopen tomu dát nějaká slova. I do believe that within a practicing Sangha, there's a place for real communication. A věřím, že v praktikující sanze je prostor pro komunikaci. But in my life, I don't think I would be able to do that or offer that without long periods of practice. Ve svém vlastním životě věřím, že bych to nedokázal bez delší doby praktikování v tichu. My wife was often very frustrated with me. Moje žena ze mě byla frustrovaná několikrát. She'd say, Barry, how do you feel about blah, blah, blah? Se mě ptala, Barry, jak cítíš na toho? Jak se cítíš? I don't know. No, já nevím. For me, it's very hard work. Je to pro mě velice těžká práce. To unpack my intentional ignorance. To really examine and work through my intentional ignorance. Intentional? Intentional. I intend to be ignorant. Intend to be ignorant. Záměrnou nevědomost. Schválně. That's, the Buddha said there are three poisons: anger, ignorance, and confusion. I'm sorry, anger, desire, and confusion. Buddha řekl, že jsou tři základní nečistoty. Hněv, touha a nevědomost. Confusion means I don't want to look. Za nevědomost můžeme říct jako zmatek. We choose that. We choose that. Just like we choose anger, just like we choose desire. To znamená, nechci se na něco dívat, že si to sami volíme, stejně jako si volíme dobrovolně hněv a touhy. So if we're really serious about open and transparent relationships, come to terms with yourself. Look at yourself. A co je důležité pro otevřený a čistý vztah, je kouknout se na sebe, podívat se, co je opravdu pravda ve mně. This sort of really doesn't address your comments. To sice úplně neodpovídá na tvou otázku. But that's my experience. I wanted to talk about my experience. Moje zkušenost. I just want to add before we go for lunch, because pretty soon There is no lunch is at 12:30. So we have a little time. Adam, there's other things you can do. You can you do your Yomajonja, do your retreat. At the end of your retreat, make a point of calling some of the people that you were with in the retreat and talk to them. Follow up on, call somebody that you would never normally call. You can communicate in this way, and begin your own experiments in better communication or in wider communication. Něco, co třeba můžeš dělat, že mimo ústraní můžeš někomu zavolat a můžeš experimentovat, něco uspořádat, něco zorganizovat. It's our practice and it's our form. To je naše praxe a naše forma. Yomajonjin will not change. Yomajonjin se nezmění. But we can. It's like a table of food. You can put hors d'oeuvres and things around the side. Ale jako když máme jídlo na stole, můžeme objednat ještě k tomu něco kolem. We were talking about skillful means. Že jsme mluvili o skillful means. How to translate skillful means? Zręczne środki, metody. Zręczne metody. Prostředky, užitečné prostředky. Because there's so many different kinds of people that have different requirements for communication. Různí lidé mají různé požadavky na komunikaci.
You know, it just takes the willingness to try something new, to bring something new into this community. Chce to nějakou vůli zkusit něco nového. This is an incredible community. Tohle je úžasná komunita. Right now, there's people sitting here from all over the place. Tady sedí lidé z celého světa. And we can stay in touch with each other. Můžeme zůstat v kontaktu. We can ask each other profound questions. Můžeme se ptát jeden druhého na hluboké otázky. What's really important to you, Dorota? Dorota, co je pro tebe důležité? Maya, tell me about Israel. Majo, tell me The way you know it. Řekni mi něco o Izraeli. You know? And then pretty soon, like Barry, he just calls people and talks to people. You can do this too. You can call people and ask them. A pak třeba jako Barry prostě zavolá lidi a ptá se jich. Můžete to taky dělat. And become very rich. A to tě hodně obohatí. Just takes a little step to the left or to the right. Ale vyžaduje to krůček doleva nebo doprava. To make that sharp needle. A aby si vybrousil tu jehlu. Does this help you, Adam? Do our answers help you? So certainly, as you say, I try to communicate now more. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. The first point I made was just as a reflection that if, as a matter of fact, Mm-hmm. how it works on a young man journey, when you finish at 12 and your bus is going at 1 or 1:30 because you have to travel 4 hours to get back home. Right. Okay, it's as it is. Yeah. So that's why I love Sangha weekend, for example, because here I can ask this question, I can ask Maya how is that going in Israel, and you know, whatever. Right. Because there's a time for it. Simply, this is why I love it. Jan, did you have something to add to that? I'm sorry. First you translate it. Na Jongmen tam jeden problém je, když chceme komunikovat, že tam je ve 12 hodin neděli oběd a třeba nám jede autobus v 1 hodinu a tak, protože musíme jít daleko domů, tak tam prostě není prostor. Proto mám rád ty víkendy Sangy, kde můžeme se zeptat někoho, jak je to, kde můžeme spolu mluvit. Jan? So in September it'll be 40 years since I met Sansanina. V září tomu bude 40 let, co jsem poprvé potkal Sansanima. And I have been hearing this kind of question for about 40 years. A tyhle otázky jsem slýchávám nějakých 40 let. At the Providence Zen Center, people complaining about the fact that the Zen life did not allow space for family, which was coming from the women asking this. Říkal, v Providence Zenovém centru se ženy říkali, že ta zenová praxe nedává prostor rodinám. And on top of this, we have people who have become psychotherapists in the Zen tradition and also finding that we must keep the Dharma. We must maintain the strength of the Dharma we have of silent sitting. But it's not enough by itself. We need also sometimes to talk and someone needs to listen to us. Třeba někteří lidé se stali psychoterapeuty a říkají, že je třeba udržet tu dharmu tak, jak je. Je třeba té tichosti a té praxe v tichu, ale potom je třeba dát prostor nějakým ty komunikaci. And my work in the university of trying to help communities deal with climate change, I see it as a common thing. It is an undeveloped or underdeveloped skill of people learning how to talk in a group and how to listen to one another. A když jsem byl na univerzitě a přednášel jsem o klimatických změnách, že jsem si všiml, že co dělá lidem největší problémy, je komunikace v nějaké skupině, sednout si do kruhu a mluvit o problémech. So I see Adam's question as part of it is coming stronger and stronger and stronger, that we need other forms of communication and learn how to listen to one another. And Sangha weekend is to me just the beginning. Že to co nastínil Adam, že ta otázka nebo ten problém se stává silnější a silnější, že potřebujeme opravdu nějaký prostor ke komunikaci a ten víkendy Sangy, že to je začátek. But it is very hard. We have our families, we need time for our families, we need time for Dharma, and time for this. There's constant pressure as to how we use this precious resource of time.
není to jednoduché, že máme rodiny, potřebujeme nějaký čas pro rodiny, potřebujeme čas pro dharmu, potřebujeme čas pro tu komunikaci a musíme najít způsob, jak to skloubit dohromady. But I can only say that in my work where we have communities trying to think how do they deal with climate change, how do they deal with a future where maybe we have bigger droughts, bigger floods. It is not the physics, it's not the biology that's the problem, it's people's perception. And people need to learn how to talk to one another. This is a problem in society in general, and we have it here in the school also. To, co jsem poznal ve své práci, když jsme se bavili o těch klimatických změnách, že problémy nejsou v té biologii, ale problémy jsou mezi lidma, že to je všechno o komunikaci mezi lidma. Že je třeba změnit myšlení lidí a stejný problém máme i tady v Sandře. And I think it will make Buddhism grow as we face this problem. A si myslím, že tohle, že když se tomuhle problému budeme věnovat, takže to buddhismu jenom pomůže. Yeah, I just wanted to say something about this book and about some other materials. Oleg Šuk nám jednou řekl, ať spolu pečeme bušty u ohně. To nejdůležitější je vidět se mimo. Oleg Šuk once told us that the important thing is to just bake sausages by the fire. And then everybody comes. So I wanted to finish just by mentioning some resources. Bych na závěr ještě chtěl zmínit nějaké zdroje. On the topic of Zen and women and ancestors. Co se týče toho téma ženy a ženy v Zenu. Again, this wonderful book, The Hidden Lamp. To je úžasná kniha Skrytá lampa. Kaka, did you get it in Europe? Were you able to find a copy in Europe? Dá se sehnat v Evropě, nevíte? I'll give you one. So, there are a few copies around, but one of the editors told me that it can be ordered in Europe, but I don't know how to do that. So it is available somehow. Jedna z těch autorek mi řekla, že se to dá objednat v Evropě, ale nevím. Also, one of the editors, Susan Moon, will be in Italy a year from now. Jedna z těch autorek bude za rok bude v Itálii. And Jo is talking with her about coming to Vienna and perhaps also Warsaw. And Jo possibly Prague. Jo s ní komunikuje a třeba, že by ji pozvali do Vídně, do Varšavy, do Prahy. Susan and Florence, they talk about the book, of course, but they also run workshops for women. Ty autorky Susan a Florence, jednak, že na těch seminářích, když vedou, že se baví jinak o té knize, ale že i dělají jaké workshopy a semináře s ženami. They did a workshop at Providence Zen Center 1 month ago. Asi před měsícem měli jaký seminář v Providence. An all-day event, and Nancy Hedgepeth said it was very wonderful. Že to bylo jednodenní nějaký akce a že Nancy Hedgepeth říkala, že to bylo úžasné. So hopefully next year at this time, Susan will be able to do some of that kind of activity here. Tak snad příští rok Susan bude moct něco takového udělat tady v Evropě. Also on the last page of this handout, na zadní straně těch, co jste dostali brožuru, is a list of resources if you're interested in learning more about the history of women in Buddhism. Tam jsou tam seznam nějakých zdrojů. If you're interested in some of these stories that are in this document, you can go to zenwomen.com. This is a website that I maintain. Tam je webová stránka zenwomen.com, kde jsou nějaké příběhy, které byly vybrány pro tuto. And you can go through all of the stories from the Tang Dynasty that I have been able to find. A tam jsou jen ty příběhy z dynastie Tang, co jsem našel. And then there are a number of very wonderful books about women in Buddhism. Pak jsou někdy nějaké úžasné knížky o ženách buddhismu. And finally, the very last item is Sakyadita, which is the International Association of Buddhist Women. Na to poslední Sakyadita, Mezinárodní asociace žen v buddhismu. So I encourage you to go to these resources. They're really quite wonderful. It's a very rich history that is most people don't really know. Tak bych vám doporučil, ať si to projdete, že tu historii mnoho lidí nezná. And there's the bell. I'm waiting for the drum.
And then You can go now. well, we can just say, I would like to say thank you very much for your wonderful ears and for coming to our workshop. And a very much big thank you to Barry for bringing this to us, because I think it's important, very important. A chci vám poděkovat za vaše úžasné uši a za to, že jste sem přišli, a Barry mu za tu brožuru, že to připravil. I think that Katka is considering translating this book into Czech. Katka možná přeloží tu knížku do češtiny. That's wonderful. To by bylo skvělé. So I think that we can just say, let's go and see if there's some lunch out there. I think it's not ready until 12:30, so we have some time. We can go to the bathroom and stuff like this. Oběd bude asi o 12:30, takže máme půl hodinky, nějaký čas. Thank you very much. Děkujeme. Thank you. I would love to, but it's a bit too long. Thank you, Joe. Yeah, that's good, yeah? I really would like to become a part of this.